tady je Zmiroslav, jsem tady. Čau. A dneska v tomto videu budem hrát teda One Block. Zase, no. V epizodách uvidíte více. To bude bater. Chcem. Bacha, ani Já nevím. DC můj rozumím ani hus. Okno. Můj číra. Co? Okay. A my nemáme vodu. Počkej, máme dítě. Máme dítě. Počkej, hej, jaký blok je? Aha, jak je tento? To poznáš jenom podle jednoho. Mě to tam neukazovala. Prase. Okay. Tak Ovce. Do farmy je musíme dát. Jsem. Ovečku. Já rovnou udělám tohle. Emeraldy. Uhní. Tak ovečka. Tam je jedna. Emeraldy jsou Počkej, důležitější. No. Počkej, jo. Dobré. Vlastně se dostaneme to snad také. Co, jo, udělám tohle. Jedna. Prase. Kuře. Ovce. Kamo! Nedělám si prdel, neboj. To neutíkaj. To je problém. Jaký problém? Ne. Ovce. Kamo! Co je? Ovce. Jo, 6 v sobě. Jsou 6 v sobě, neboj. Já potřebuji semínka. Běžte z sebe. Ne, semínka. Běžte z sebe. Jak se to dělá? Potřebuji. No, a ty jdeš? Běž Jedna tam. písnička. A druhá. Udělej spachnou. Běž. Kuřelko. Tak. Běž. Ty pust. Teď hodím. Tak. Ovce. Jo, aha. To ovce. Chudák. Krava. Kolik tu máme kukuři? Já jsem řekl kukuři. Protože kukuřice. Bonduel. Oj! Šedá. Pěkná ovečka. Ještě si zeptají, kdyby to byla černá, tak na ní vytáhnu shotgunu. Já bych nasýpala. Bílá, tak Jak to rád. nechám. Jo, ona je tady, 8 v ní. Já jsem to volala tady. Tak jo. To měla Dominik s Paintem. My bychom kam to první video, jakože, které asi nevím, bylo úspěšné, dá se říct, jakože s 22 viewsů. A kámo, asi tak, nevím, asi, my jsme udělali
si videa, jo. A tam jsou prostě kámo, buď 2 viewsy, nebo 1. Ale někdy 3, kámo. To mě nejvíce štve. No tak, ale my chceme aspoň vidět těch 1000 odběratelů, ne? To bude To je pravda. to potrvá hodně dlouho. Hm. To už nám potrvá jako rok, kámo, s těma viewsama. Víc. Víc než rok, no. Víc. 2. Víc než 2 roky. Možná těch 5 roků. Tak my nejsme tak úspěšní přece. Než bude kam hodit. Kdyby bude... Když tak napište do komentu, co vás nejvíce baví, no. Co bychom mohli natočit. Nevím. Kdybyste chtěli jakože třeba natočit, nevím, ne Minecraft, Roblox, tak klidně jakože dejte. Nám to napište, já mám oba. No, tak nám napište nebo dejte like. Podle lajku rozhodnem. A nebo podle komentů. Hej, Dominik, dívej. No. Ok, tak to říkají nikdy. Hnědá, ok, nejde to černá, furt, ale... Hnědá. Jo, no tam jde zase fotit. A kdyby jste někdo chtěli jakože s náma hrát, třeba jakože Minecraft nebo Roblox, něco také prostě. Tak tam napište svůj nick v komentáři. Nick a jestli máte Discord, no prostě něco takového, no prostě spíš Discord, tak napište jméno na Discordu. Aby jsme mohli quest completed. Co? Nic, že jsem dostal quest complete, jako že jsem splnil quest nějaký. Jo, máme 5 chicken. The chicken? Ok. 5. 5? Aha. A 2, jo. Další. Celá popisa. Yes. To 2. Podcast pro pití. Zatím mluv. Že? 1000 odběrů prostě, že to je docela jakože. To je jakože náš sen. Že je náš sen získat 1000 odběrů. Je pravda. A velká pravda. Pojď. Jakože? Na jeden server. No, Ne, kecám. Ne. My chceme aspoň vydělávat. Vydělávat? Tak jako... Vždycky jsem byl být jako youtuber. Že? Věrno je na to. Pardon. Jo, jestli vidíte, hodiny. A kdybyste chtěli, aby jsme hráli Roblox, tak prostě dejte lajky, anebo za odběratele bychom byli nejradši, jako. Že tam dá sekeru omylem někde. Tak. Krava. Tak tam běž. Tam závodu. Tam, kde je Tak. O, jak mi... Jak se to můžu dělat? Já vím, ty můžeš to vat. No, já jsem byla šlapičku. Ona je šlapička. Vím. Je tam. Dobrá, už je zabít.
Kam ještě 300 bloků a asi budeme mít nový, nevím. Podle mě to budou nějaké orace. No, tak protože ani nikam jeden iron. A ty ironové věci jsem získal na začátku, takže... Jo, ale takové je to orace. Hm. Jenom nic dětí. Jako- Já Ale- budu rozšířit. Krava. Jo, já rozšířu. Jo, tak rozšiřuj. Jako 5 krav. Tak tam běž, jako. Běž tam. Čekaj, tak udělám jednu věc. Co? Jak to udělal? Jako co? Proč nejdeš tam? Když jsi tam hitl. Jak mi tam to bylo duchoucí tam. Hitnutí, kámo. Jak jsi to udělal? Jako co? Ty pšenice. Čestky. Mhm. O, další pšenice. Ukáž, kolik? 24. Tady dám, jaké. Já se vezmu do jiné. Okay. Okay. Beru. Jo, už je tam. Už je Úl? To je úlna? Čekaj. Jo, to je úl. A tak museli jsme. Myslím, Tak jakože jsou tam žádné včely. Tady nebyly. Tak běž rozšiřovat náš pozemek, tady máš. ne, ok. Ano. Ok, dávat nevadí. Krava. I co? Aha, to něčemu. Ježiš. Já se nemám vyložit. Vyložil. Oh, dia! Tak? Jo? Vamos. Yes. Ty to budeš mít, protože to je... Villager? Na co mě teď? Tak třeba můžeme to něco vykraftit, aby mohli Jo, pracovat. díky kámo, že mám miliardu. Ne, radši. Ovce to zmizne. Chceš to hodit? Tam. Čekej, Hodit to tam. čekej. A ty česky jsou tak jakože takové mate. OK. Ne. Ne, nepadej. Fantomové. Já je slyšel někde. Já tady jeden. Jo, hodil jsem ti makat. Ne? Tak se zase popij. Na při farmě? Nevím. Jak se chlaftí kompost? Když jsme udělali farmu, To já vím. Jak se dělá.
kompostem, ne? No, ale já nevím, jak se kraftí. Já si to vygooglím. Ty potřebuješ šípy. Mhm. Koukni se do té čestky. Já udělám krafťák. No tak kraftek by se nám teďka hodil, protože takže my jsme ani nepoužili za tu celou dobu ani krafťák. Ale čestky jsme využili. Zkusíme tak. Komposter. Máš? Jo. Tak já jsem tam chtěl. Hej, ty jsi tam zase. On tam spadl. No a jak má vylézt? Tak to nevím. On chce. Tak. No. On se, čekej, já tam dám. On si tu práci za chvilku vybere. On si... Hej? Jo, tady. Jo, už jde. Ne, a tak ty jsi to měl nechat plisnuté. Já se to srát, jo, mám. Plisni to, Kde to je? plisni to. Hej. No, tak je. Proč to bral vůbec? Koko. Kuřatka utekly. To je jedno. Tam sám půjdou. Vůbec musím mít. Kamo. No, už jsem šlejka. Jo, chicken kámo, tam. No, počkej. Tak. To jsem. A je to problém. Jako, už to můžeš odpovědět, ale... Dominik, No. mám otázku. Ne, ale jako co? Toho. Dojde. Jo, mě cíkáš. Jde zatím? Jo? My tam asi chodí za emeraldama. Ne, chodí, já jsem tak... Ok, tak nic. To ti dalo. To ti nepomůže, kam. Kam 10-2 jet? Děláš? Co? Se taká bojí. A co s tím? Neubral jsem jim ani jedno hapko. Tak bude. Potřeb... Ne! A proč se zase plesl? Dana. No? Musíš si počkat. Nepadej, kámo. Nesmíš spadnout. Kámo, nepadej. Kámo, nemáš teď jak spadnout. A nepadej tam. Už vůbec. To Hej, prostě... zhoď to praxe. Jako, kam? To vejdu. Proč? Protože to tady nech... Tak on jde za tebe... To prostě jde za tebe, protože máš vyle, kam karotku. Určitě. Je dešť. Zakrytá. GG. Tam běž. Yes. Já dám... Tak někdo už ten... Tak. Já jsem zkouším. Ne, ale...
Ne, to ti... Ale on se má to práce v no. Ukaž. Hej, To červený hřeb. to mě nezajímá, kámo. Já si chci podívat. I co? Ty to přece to tak nám dala pětnice. Ty jsi ho chytil, jak jako já. Ty zohy to dělají doma. Ale ty vajíčka mu nic neubíraj. Ty jsi ho chytil rukou. Nevádí. A aspoň nám to bude farmovat. Tak nic, no, tak... Jak dlouho už natáčíme? I co? Jak dlouho už natáčíme? Nevím. To já nevím. Asi 2 hodiny. 2 hodiny? Co podívej, jak dlouho hraje. Ne, to neznamená, že tolik, jak dlouho natáčíme, to není natáčení. Tak to je jak dlouho hraju. Pan chytrý. Tak čekaj, tak jakože můžu... Vylepšil jsem ho. Ale moc nechci. Čekaj. To bude pod začátečku. Ale musí to změnit. Musíš mít jako trpělivost, kámo. On to se opustím. Oj! Ukaž. No, ještě můžeme vylepšit. Tak já mám 6 emeraldů. A pumpkiny. Tak jakože můžu jít. Ty můžu teďka zasadit. My máme. Čeká. Tak počkej, já si... No? Kolik máš? Čeho? Melouník. Dál. Pumpkin. Tak se tam podívej. Zasadil. Proč já? Dělej. Protože ty to máš. Já nemám v sebe. Ty dole. Ty. Jsi slepej? Slepý světla zmizne hned. Takže adios. Hej, Adios. tak nic. And he said to the man, hey, what in the stand? Hey, pom. Nespěvej, díky. Oh. Učeň. To píše. Hej, díváš se můj krumpač? Jo. Dívej, on bude spítit, dívej. Já můžu použít svoji schopnost. Čekaj. Jakou? Kamo! Čekaj. Jakou schopnost? No já si můžu odemknout, ale čekaj, já ti to chci ukázat, jak bude vypadat. Dívej. Tak ty práska. No, čekaj. Děláme si cobblestone. Šukal cobblestone. Ty brečíš nebo co? Ne. Jo. Máme 8 čekaj, 20 a 7 káv. Mhm. Oh. Kouk. Co se mi díváš? Hej, on se mi dívá jako... Podívej. Možná. Kam máme chodí? A to zase šupa vouka. Taky slyším. Au. Aha, to byl ten spawn, ten pavouk. Asi. Za chvilku budeme mít novou fázi. Já však jo.
Jibi. Tak čau, Goldy. Černá ovce. Vidím to snad. Ne! Tak. Jo. Expel a player. Ale ne. No. Jo. Jo. Tak doděláme tu fázi a pak to ukončíme. Jo, kolik máme? Jdeš ven? Ještě. Já klidně půjdu ven. Okay. Vem míč. Jo. To jsou Máme ty... novou fázi. Já se bojím, co to bude. Kaž, co to je za fáze? Kejvka. Co? Počkej, já se podívám, jaké tam jsou fáze. Plains. To je... Jak to víš? Tak máš na boku is... Face, jako face. Já nevím, jak se to čte, prostě fáze. Play. No. Takže... Takže bych to asi ukončil, no. Pěkně. Jo, takže dámy a holky, kusy a holky. No, čau, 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 čau. Okay. Čau, to je